Šéfem firmy se stal pan Jan. Měl to být pan Emre. Ano, co pak ty si snila o tom, že budeš asistentkou šéfa? Podívej se na sebe. Pan Aziz odešel a ty nemáš pro koho pracovat. Zlato, v téhle agentuře se beze mě neobejdou. Já si tu nějaké místečko najdu. Uvidíme. Zdravím vás, přátelé. Dobrý den. Budu tady nějakou dobu pracovat. Se spoustou z vás se dobře známe a s dalšími se seznámíme. Ano, dám si čaj a začneme. Čaj? Čaj? Ne. Čaj? Čaj? Máme čaj. Čaj? To tím jako myslel čaj latte? Nemáme. Máme čaj latte? Čaj. Čaj? Čaj? Ano, čaj. Chápete? Ten, jak se vaří, ten není? Není, taky bych si dala čaj, ale řekli mi, že v této kanceláři čaj nevedou. Pane Jane, tak co kdybyste si dal, já nevím, třeba espresso s mlékem nebo bez, nebo vám udělají lehké latte. Jestli ale nesnášíte laktózu, udělají vám amerikáno z mléka bez laktózy, tak co byste si dal raději? Čaj, já chci čaj. Turecký čaj. 2krát. V tom případě půjdu najít čaj. Prosím. Ona přinese čaj a kde ho najde? Něco najde a připraví ho. Vychutnej si ho, sestřičko. Tak, přátelé, svolal jsem vás, protože vám musím sdělit něco velmi důležitého. V této firmě je nějaký špion. To není možné, snad. Všechny informace o kampaních z naší firmy unikly do firmy k Eileen. Ta osoba teď možná sedí přímo tady. To je hrozné, on mluví o špionovi, to by mě zajímalo, kdo to je. Ticho. Ať je to kdokoliv, vězte, že až toho člověka najdu, bude litovat, že to kdy udělal. Kdo to tak může být? Může to být kdokoliv. Všichni jsme podezřelí. I já. Takhle se na to musíš dívat. O naší firmě nikdo nemluvte. Nikomu ani slovo o tom, co se tu děje. Je vám to všem jasné? Pochybnosti jsou teď pro nás důležité. Nechci vidět žádné projekty ani nápady z naší agentury jinde. Pokud ano, budu se vás ptát jednoho po druhém. Může být. Podezřelí jsme všichni. Podezírám i sám Dávejte pozor, nebo můžete jít rovnou. Tak já teda pomalu půjdu. Co je? Co blázníš? Sedni si. Já jsem to asi nepochopila, říkal jste, že máme jít. Kdy jsi nastoupila do práce? Včera. Sednout. Mám padáka? To máš. Snad ne, sestro, snad ne. Tak, všichni jste určitě pochopili, co jsem říkal. Schůze skončila. Merte, nemůžu se přihlásit do systému. Jak zavřený? Kdo to říkal? Dobře, zavolám ti potom. Evidentně nám nefunguje systém. Nechal jsem nainstalovat hesla, za chvíli se to spustí. Kdo co dělá, jaké maily se posílají. Nechápu, o co ti jde. Nastoupíš sem a hned tohle. Emre, jestli máme tuhle agenturu vést normálně, musíme toho špiona najít. Ukradl nám několik projektů a poskytli agentuře Eileen. U mě ten systém taky nefunguje, takže jsem podezřelý i já, jo? Jsi paranoidní, bratře. Ty snad něco tajíš, co?
To je fuk. Odteď budeme sdílet všechny tajné soubory naší firmy se Sanem. Sanem to bude kontrolovat já a Sanem ty a Sanem. Co to znamená? Proč Sanem? Protože nastoupila včera. Není podezřelá. Co myslíš? Ale vždyť o tom nic neví. Tím líp. A ještě nic neumí. Nevadí, naučíme jí to. Nikomu jinému věřit nemůžeme. No, bratře, jak myslíš? Pět minut seš bez počítače a seš vyřízenej. Hrůza, konec světa. Proč si nejdeš radši dát to vaše latte? Sanem, zajdi k Emermu do kanceláře. Přátelé, dnes nebude možné se několik hodin zalogovat. Ode dneška se budete všichni přihlašovat heslem. A rozdělil jsem vás na finance, kreativce a taky asistentky. Ale pane Jane, já pracuji s finančními informacemi i jako asistentka. Jak to bude? Systém se změnil. Nikdo nebude mít přístup k informacím z jiného oddělení. Využívá někdo firemní počítač i mimo kancelář? Já beru si ho sebou ven na schůzky. Tenhle notebook? Ano. Tak já ho vezmu. Vy mě podezíráte, že já jsem tou špionkou? Neber si to osobně. Je to preventivní opatření. Prověřujeme teď všechny počítače. Ale já se bez počítače neobejdu. Jsem bez něj jak bez ruka. V tom případě budeš na pár dní uvolněna z práce. Pak ti dáme vědět. Tak prosím. Volá přítelkyně. Prosím, Jak se máš, Zlato? Chtěla jsi mi poslat ty soubory. mám tady problém. Jaký? Jan začal hned šéfovat, je to tak, viď? Eileen, nech to. Bratr říkal, že toho špiona najde. Jestli nebudu opatrný, tak mě chytí. Emre, já ty soubory ale nutně potřebuju. Já je odeslat nemůžu. Všechny počítače mají už heslo. Kontrolují se všechny e-maily. Teď to bude těžké. Tak najdi někoho jiného, kdo to udělá za tebe. Je tam někdo, na kom ti nezáleží. Emre, dal si mi slovo, že to podnikání rozjedeme. Je u vás někdo, kdo ty soubory může získat? Někdo spolehlivý, komu se dá věřit? Prosím, ne, já tuhle práci hrozně potřebuju. Jediná chyba, kterou jsem udělala, je, že jsem moc upřímná. Zavolám ti za chvíli. Jestli mě vyhodíte... Pane Emre, pan Jan mě vyhodil oprávněně. Jeho rozhodnutí je správné. Já se v tomhle prostředí vůbec nevyznám. A taky vůbec nevím, co mám říkat. Sanem, nikdo tě nevyhodil. Co to říkáš? Pan Jan si to dneska vyložil špatně. Všechno je v pořádku, přátelé. Jsem v pořádku, děkuju vám. Sestře se něco děje? Jsem OK, díky. Lejlo, co je? Pane Emre, pan Jan mě pozastavil práci. Jak to? Jak to myslíš? Nechápu to. Ne, on ji vyhodil, propustil tě z práce. JJ, podle tebe je každý hned vyhozený. Tak to není. Pan Jan říkal, že se jedná o standardní postup. Ale co to říkáš? Vyhodil ji. Lejla se ptala, vy mě podezříváte, že jsem špionka a pan Jan to nemohl vyvrátit, to znamená, že to potvrdil. Máš padáka. Tak já nevím, bylo mi řečeno, abych šla domů a 2 dny si odpočinula. Tak mě asi fakt vyhodil. Ano, máš padáka a Sanem taky má padáka. Tak už dost, JJ. Všichni se dáme do práce. Hned. Fajn. Tak pověz, co se stalo. Pane Emre, pan Jan si vzal můj notebook, říkal mi, abych pár dní nechodila. Já nevím, asi si opravdu myslí, že jsem špionka. Je mi to hrozně líto. Takhle především mi to bylo tak trapné. Víte co? Jdu s ním promluvit. Sanem, zbláznila ses. Ty a špionka?
Opravdu? Takhle někoho hned odepsat? Sanem. Lejlo, já s ním promluvím. Pane Emre, on odešel. Dobře, běž teda domů. Slibuju ti, že to zařídím, dobře? Děkuju, pane Emre. Pojď, Sanem, půjdeme. Sanem, ty tady zůstaň. Pomůže mi tu. Tak dobře. Sanem, pojďme. Neboj. Bratr to nebere. Zavolám znovu. Pane Emre, tahle práce pro sestru znamená úplně všechno. Možná bývá nepříjemná, ale není špionka. Pomůžete jí? Nevím, Sanem. Lejla je moje pravá ruka, nechci o ní přijít, ale máme ve firmě špiona. A bratr ji podezřívá. Ale proč? Vadím mu já. Proto odstraní jedinou osobu, které věřím. Možná mi můžeš pomoct ty. Jak bych vám já mohla pomoct? Pokud ji propustí, nemůžeš tu zůstat. Pane Emre, já tuhle práci opravdu potřebuju. Musím vydělávat peníze. Sanem, omlouvám se. Nechtěl jsem poslouchat, ale stalo se. Tvůj otec potřebuje peníze, že? Já nechtěla, abyste to slyšel. Ano, ale já to vyřeším. To není problém. To těžko. $40 000. Na zaplacení dluhu. Pane Emre, tohle nemůžu přijmout. Je to moc peněz. Jak vám je splatím? Je to skoro roční plat. Dobře, tak tu budeš rok pracovat. Nezlobte se, ale tohle nemůžu. Sanem, podívej. Tvoje sestra může přijít o práci. Tvůj otec má problémy. Můžu pro tebe udělat aspoň tohle. No tak. Tak ber. Dobře. Ale já si to tady odpracuju a budu stát vždycky při vás. To se nebojte, opravdu. Výborně. Musím ale zapsat, že jsem ti dal zálohu. Podepiš to. Výborně. Jste hrozně hodný člověk. Mockrát vám děkuji. To je v pořádku. Hele, můj bratr něco bere. Myslím, že ta věc s tím špionem bude jenom taková báchorka. Lejlu vyřeším. Takže si pomůžeme vzájemně. Dobře, udělám, co řeknete. Výborně. Budeš jako moje oči a uši. Nic jiného nechci a sestře nic neříkej. Ale sestra se určitě bude ptát. Ani slovo. Stačí, když uděláš, co jsem ti právě teď řekl. Tak platí. Skvěle. Jste hodný, děkuji mockrát. Tak a teď do práce. Ať se vám daří. Taky. Vidíš, málem už přislíbili moji krásnou sestřičku krasavici tomu Zeberjetovi. Ten slib pořád platí. Dnes večer přijdou o Sanem požádat. Jak to? Vždyť říkali, jestli Sanem sežene práci, tak se nevdá. To nevím, cítí se určitě jako vítěz. Jako malej to byl takovej usmrkánek a už tehdy pořád za Sanem běhal. Je to vytrvalej kluk. Spíš bych řekla, že je strašný kluk. Šš, jdeme v kybe. Co tu děláte? Šup, melahat, musíme barvit vlasy. Zdravím vás. Dobrý den.
Mám naspěch, Melahat. Potřebuju foukanu a poběží. Aha, příprava na dnešní námluvy. Bude to setkání rodičů obou stran. Doufám, že si to užijete. Tak Meloš, k čemu jsi tady? Podívej, jaké mám odrosty u kořínku, vidíš to? Proto jsem přišla, ne zrovna proto, že by se mi chtělo. Mě taky ne, ale Muzafer mě přesvědčil, abych sem zašla. Aha. Hej, Lejlo, co tady děláš tuhle dobu? Nic, mami, vzala jsem si z práce dnes volno, takže půjdu domů. Počkej. Dítě Tak moje. pojď, jdeme. Nedávej mi tam toho moc, ano? Jak to chceš udělat? Stejně jako minulý týden. Jdeme na to. Sanem, Ty jsi mě ale vyděsil. ty jsi mě vyděsila ještě víc. Myslel jsem, že tě vyhodili. Jak si to uhrává? Já nevím, promluvila jsem si jen s panem Emrem. Máme to nahnutý. Na to nezapomínej, jasný? Ještě jednu chybu vůči šéfovi a hop. Letěla bych. Přesně. JJ, vy dva pojďte se mnou. Nebo ta druhá, ať radši zůstane. JJ, pojď. Dobře. Jmenuju se Sanem, když tak... Bude ti říkat ta druhá, radši se s tím smíř. To nesmířím. Mám jméno. Dej mi to. Ten svousi se jmenuje Mete. Počkej. Moc ti děkuju, Gillis. Není zač. Gillis, ty víš o všem, co se tady v kanceláři stane, viď? Trochu. Co by tě zajímalo? V opeře byl někdo s bratkou. Víš, s tím... Volá Ajan. No a dál co? No, vlastně nic. Víš co, popovídáme si potom. No tak počkej, Tak řekni mi to. Halo? Sestřičko, přijdou tě požádat o ruku, i když máš už práci? Ano, bohužel přijdou. Doma něco vykládali o vrabcích a holubech. Nevím, vůbec jsem tomu nerozuměla. A tím, že jsem dostala práci, se nic nezměnilo. Dneska mě vyhodili a pak to zase stáhli. Potom mě zase vyhodili a pak to vzali zpátky. Pak to vypadalo, že vyhodili sestru. Snažím se jí dostat zpátky. Vtáhli mě do nějaké konspirace. Do jaké konspirace? Není to snad agentura? Všechno je zamotané. Je tady jeden muž, ten je hrozný. A ten má bratra, ale ten mě zase zachránil. Dal mi tajný úkol, ale děláme to pro dobro věci, protože mě zachránil. Já ho teď zase budu muset na oplátku sledovat. Co si jen pro boha počnu? Vážně nevím, co dělat. Vůbec nic jsem nepochopila. Tak to vysvětlíš večer, až přijde tvůj ženich. Tohle prosím tě už nikdy neříkej. Nechce se jít vůbec domů. Sakra. Podívej se na mě, prosím tě. V Istanbulu jdeme domů k Mevkibe požádat o ruku její dcery. Maminko, už to neopakuj. Mluvili jsme o tom doma. Co říkali? Abychom přišli dneska večer. Co to znamená? To znamená, že nám ji dají. Mám na její matku nějaké otázky. Proboha, já proti Samen nic nemám. Je to kvůli té její matce. Neměla jsem jí ráda už jako dítě. Hlavně se s Mevkibe nehádejte. Vejdeme dovnitř, dostaneme to děvče a hned zase odejdeme. No, vejdeme, dostaneme, odejdeme. Pán Bůh, ať mi ji dopřeje, ať mi ji dopřeje. Dopřeje. Pane Bože, dej mi moudrost, můj Bože, pane Bože. Že by si už taky zvedla ten zadek? Ale mami... Vstávej. Vstávej, tvoje matka se zbláznila. Mevkibe, pro boha, moje krásná ženo, zatím jsem mlčel. Mlčel jsem, ale v sousedství budeme mít ostudu. Prosím tě, nic neříkej, už tak toho mám dost. Od rána jen dělám koláče a uklízím, jsem z toho už unavená. To jsi chtěla ty. Co pak jsme si to přáli? Vždyť tu hrajeme nějakou hru. Vaříš, pečeš kvůli naší holce, kterou jim nechceme dát. Zbláznila se Mevkibe? Zbláznila, pane Nihate, jsem blázen. Tohle by se nestalo, kdyby svou mladší dceru nerozmazloval. Souhlasím. Já ji nerozmazluju. Je to snad dobré děvče, ne? Nesouhlasím. A ty vstávej, dcerunko.
Je bez práce, jen si tak sní, ale tobě je to úplně jedno. Spisovatelka pojede na Galapágy. Na Galapágy. A jaký je v tom rozdíl, co? Žádný. A ty jsi normální, paní Mevkybe? Ptám se tě, jsi normální? Hm? Děláš přípravy na oslavu pro dceru, kterou jim nedáme. Už jsou tady. Půjdeš jim otevřít, slyšíš? Jistě, že... Bože... Tak vdáváme, tatínku? Zdravím. Hezký večer. Strejdo Halile, hledala jsem tě. Byla jsem v obchodě, ale nebyl jsi tam. Tady je, co dlužíme. Podívejme, Sanem. Kde jsi vzala tyhle peníze? Od jednoho muže, Strejdo. Uděláme dohodu, ano? Můj otec se nedozví, že jsem ten dluh zaplatila, jasné? Dobře, chápu, dobře. A... Hele, dej mi tu směnku. Neboj se, já ti ji nesním. Tady. Ještě vyřešit ten problém se Zeberjetem. Jo, a s jakým? Co je ti do toho, Strejdo Halile? Jen jsem se zeptal. Nic z toho není pravda. Neprovdají mě. Sestra nepřišla o práci. A ani mě nevyhodí z práce. Zeberjeta si nikdy nevezmu. Vlastně žádný Zeberjet nikdy neexistoval. Vy už jste tady? Dobrý večer, Saninko. Kytici jsem ti koupil už včera, tak je trochu povadlá, vem si ji. Sanem, dcerunko, běž uvařit kávu, prosím. Co děláš? Co je? Kde jsi byla tak dlouho, ženská? Já nevím, chtěla jsem udělat něco mimořádného, tak jsem si vzala šaty. Ty si to snad užíváš. No, trochu. Šup, podej mi šálky. Tak jo. To je teda vzrušo. Co teda jo? Podej mi prosím jeden šálek. Oni mě nechtějí opravdu provdat. Snaží se mě totiž jenom vystrašit. Ne? Chtějí, abych si udržela tu práci. To víš, že jo, holka. Můj strýček Nihat přece nedá svoji krásnou dceru tomu Zeberjetovi. Tak se uklidni, panebože, uklidni se, prosím tě. Jak se mám asi uklidnit, Ayhan, když mám takové štěstí a Zeberjet mě opravdu přišel požádat o ruku? Mám vypít jed? Nebuď blbá, ať ti Bůh odpustí. Něco ti řeknu, udělej to kafe, dej si a pak tam dáme trochu soli. Dobrý nápad a taky trochu nějakého Tady koření. je Melahat, přestaň už chodit zadem přes zahradu. Dám mu táta tvou ruku. Právě ti vařím kávu, Melahat. Tak mi do ní nedávej cukr, já jdu nahoru. Běž, ať o nic nepřijdeš. Jsem kuriozitou v sousedství. To je tak trapné, přidej to tam. Jasně, přidáme, až se to dovaří. Jen chviličku pobudu. No jistě. Co se stalo, Aysun? Chytla tě křeč do prstu? Jestli ho necítíš, přinesu ti trochu kolínské, povolí to. Jsem v pořádku. Aysun, podívej se za gauč. Mami, co to děláš? Nech toho. Ach, Mevkybe. Je tak horká. Je to tak těžké, kde začít. No tak. Naše děti se znají už velmi dlouho. A takhle se tedy dohodli. Ne, nedohodli. Domluvili se. Dle boží vůle a jeho proroka žádáme o ruku vaší dcery Sanem pro našeho syna Muzafera. Práce. Sestra práci nemá, ona ať se vdá. Sanem, Lejlo, ty jsi skončila?
Takhle to není, maminko. Říkali jste, ať si najdu práci? Sestra práci už nemá, tak se může vdát ona. Oni tě vyhodili? Odpověz mi. Maminko, nevyhodili mě, jen mi práci pozastavili. Mevkybe. Ty buď ticha. Kterou z vás propustili z práce? Přišel nový šéf, říkal mi, ať jdu na pár dní domů. Nechápala jsem, co tím chtěl říct. My nehledáme práci. Přišli jsme požádat o ruku vaší dcery Sanem pro našeho syna Muzafera. Nihate, prosím tě, odpověz na to. A proč bych na to odpovídal, Mevkybe? Ty si sem ty lidi přivedla, tak jim to pověz sama. Odpověz, Nihate, dělej. Čekáme na vaši odpověď, pane Nihate, posloucháme. Tak vám odpověď dám. Musíte nás omluvit, dát nám trochu času na rozmyšlenou, pak odpovíme. Tatínku, prosím vás, dejte nám odpověď hned. Ano, chceme odpověď. Hezky si to řekl, Muzafere. Muzafere, co se stalo? Co se děje, synáčku, co je s tebou? Něco se mu stalo. Co se děje? No tak, něco se mu stalo. Pojď se si. No Honem, běž pro vodu. Honem, běž pro vodu. Máme tady někde telefon, zavolejte. Rychle. Už jste volali lékaře. Muzafere, rychle, chlapče. To je tak hrozné být bez práce. Přísahám, že člověk nemá ani chuť žít. Sestro, vždyť tě vyhodili dneska. Já to vnímám jako věčnost, Sanem. Já už jsem z vás prostě hotová. To je ale večer, s tebou se pořád něco děje. Blbost. K téhle svatbě asi nedojde, ale co kdyby si mu na to nakonec kývla? Ty jsi se zbláznila, jak to myslíš? Já si Zeberdžeta ani náhodou nevezmu. Co pak nás budou do manželství nutit? V jaké době to žijeme? Vím, jak vypadá v plenkách, znám ho jako usmrkanýho kluka. Ať se ožení s jinou. Sestřičko, vem si ho ty. To určitě. Ty jsi nás ale vylekal. Mysleli jsme, že se ti fakt něco stalo. Ne, neboj se, Sanem. Nemám v úmyslu umřít dřív, než si tě vezmu. Dáli Bůh, hodlám žít až do té doby. Vytrvalý. Sanem, nedávej ty barevné složky vedle těch černých. Kancelář pana Emreho? Sekretářka mě poslala sem. Tak já to panu Emremu předám. Tady to podepište. Ovšem, tady. Děkuji a hezký den. Děkujeme. Jak je? Dobře, a tobě? Mně taky. Jen mám už hrozný hlad. Objednáme ti salát s lososem a z chia semínky. A to je co? Bylo by mnohem lepší dát si toast se šunkou a sýrem. To bych se pozvracel. Jsi fakt zajímavá holka. Mě trávicí systém dost zajímá.
Proč jde pan Jan tak stěžka? On takhle chodí. V té modré košili mu to opravdu sluší. Proč jsou hezcí muži tak špatní? O tom někdy jindy. On míří k nám? Doufám, že jo. Sanem, můžeš mi přinést do kanceláře všechny podklady na rozpracované kampaně? Ráda, ale kde je prosím vaše kancelář? Tamhle, kancelář otce. Dobře, hned to donesu. Udělej to, prosím. Kde jsou složky těch kampaní? Vem všechno, co je v téhle poličce ve tmavých složkách. Nebo se neobtěžuj, odnesu to sama. Přinesla? Bože. Hrozně jste mě vyděsil. Když se vchází do dveří, lidi něco řeknou. Co to je? Hobby. Hobby? Ahmed Amete? Hobby? Zvláštní. Hop. Nakazila jsi mě. Volá sestra. Omlouvám se, tak můžu už jít? Jo. Bude to pro nás bezpečnější. Haló? Co se děje v kanceláři? Je vidět, že jim tam chybím? Je tady napětí, jako elektřina. Víš, co myslím? Moc ne. Hele, přesně za 5 minut si pan Emre bude dávat svoji kávu. To já vím. Tak zavolej. Ano, zavolám ti. Miláčku, poslala jsem ti kurýrem složku. Přišlo ti to? Ne, jakou složku? Červené desky jsou v nich firemní dokumenty. To musíš jako můj partner podepsat. Viděla jsi JJ? Tady jsem ho už pěkně dlouho neviděla. Zkus se jít podívat dolů. Nejspíš tam někde bude. Podepiš ty dokumenty a pošli mi je zpátky. Dobře, dobře. Zatím. Pane Emre, já... O bože, moc se vám omlouvám, moc se omlouvám. Jsem nešika, promiňte, prosím, promiňte. To nevadí, nic se nestalo. Kurýr mi přiveze červené desky. Zavolej mi i hned, jak to sem přijde. Ty desky už přišly. Kdy přišly? Kde jsou? Dala jsem je omylem mezi ostatní složky. Když se chtěl pan Jan podívat, nechala jsem je pak u něj na stole. To je konec. Sakra. Co se stalo? Sanem, víš, co jsi provedla? Co jsem zase provedla? Teď tam hezky rychle běž a ty desky mi přines. Co je v těch červených deskách? Asi takhle. Jestli můj bratr ty desky najde, tak tu s Lejlou obě končíte. Pane Emre, já jsem zapomněla, že je pan Jan zlý. Já se neumím postavit ani vlastní sestře a vy přece víte, jaká ona dokáže být. Dost, teď běž k Janovi do kanceláře, nějak ho zabav, vem ty desky a zavolej. Ale ty ostatní desky jsou černé, takže hned uvidí, že ty červené zmizely. Tak mu dej jiné červené, nějaké prázdné. Je to na tobě, poraď si. Gillis, můžeš to vzít do čistírny? Samozřejmě. Ale jak jenom ty desky přinesu. Dále? Pane Jane, přišla jsem vám pomoct. Ty jsi mi přišla pomoct? To budeš mít okna? Ne, chci utřít prach z těch desek. Uvědomila jsem si, že jsou dost zaprášené, tak abyste se o ně náhodou neumazal. Tak dobře, prosím.
kdybyste něco potřeboval, tak mi řekněte, mám dost času. Vlastně ano, mám jednu složku, moment. Myslím, že je to tahle. Můžeš mi ji prosím skopírovat? Ano, hned to bude. Já vlastně nemůžu. Ty nemůžeš? Proč ne? Protože nevím, jak se kopíruje. Ale kdybyste šel se mnou a naučil mě to... Mám lepší nápad. Požádej Gillis a ona ti to ukáže. Já mám ale ještě lepší nápad. Radši mě to naučte vy, protože když požádám slečnu Gillis, bude se mi posmívat. Už takhle jsem tu všem k smíchu. Tak mě prosím pochopte a buďte tak laskaví a naučte mě to vy. Tak já tě tedy naučím, jak kopírovat. Díky. A kdo se ti tady posmívá? Dobrý den, přátelé. Takže vezmeme si dokument, vložíme ho sem takhle vlevo, zavřeme to, podíváme se, jestli je tam papír. Není, takže vezmeme si pakl papíru. A teď zmáčkneme tlačítko OK. Potom tohle a zase OK a jede to. To je vše. Je to snad jasné, ne? Ano, je. Tak zatím. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, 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 la Volá Emre. Ano, pane Emre? Máš už tu složku? Ještě ji nemám. Přesunula jsem se k vám do kanceláře, abych odsud lépe viděla. Hned jak pan Jan vyjde, vezmu ji. Dobře, hned mi pak zavolej. Spolehám na tebe. Dobře.
Prosím? Co je, Sanem? Co tu děláš? Přišla jsem se jen ještě podívat na ty složky. Je tady pár složek, které jsem ještě neviděl. Nestíhal jsem. Tak jsem se pro ně vrátil. Ano, to bude všechno. Ještě něco? Ne, to je vše. Děkuju. Hezký večer. Jo, jsem vzala špatnou, ale ne, proboha. Letos očekáváme víc. Chceme reklamu, která vzbudí pozornost. Ano, to je pravda. Rozumím. Volá Sanem. Omlouvám se. Musím to vyřídit. Pane Emre? Sanem? Pane Emre, je konec. Chtěla jsem vyměnit tu červenou složku, ale pan Jan si odnesl tu správnou. Jak se to sakra mohlo stát? Prohodila jsem ty složky, díky mně si ale vzal pan Jan tu správnou. Já jsem vám to říkala, přece jsem vám říkala, že to prostě nezvládnu. Sanem, hned se uklidni a běž k nám domů. Vám domů? A kde bydlíte? Pošlu ti adresu. Pane Emre, co tam ale budu dělat? Pane bože, já se snad pominu. Teď mě poslouchej dobře. Můj bratr, když přijde domů, tak se převlékne a jde běhat. Pane Emre, vy jste se zbláznil, tohle nemůžu. Sanem, mám velmi důležitou schůzku, nemůžu tam jít. Musíš tam zajet ty. Rozumíš mi? Nezlobte se na mě, pane Emre, ale tohle neudělám, to už je moc. Sanem, pro tvoje vlastní dobro. Rozumíš? Potom zavolej.